Srdce v ruce mám, dívej, jak klidně se směj. Srdce v ruce tý, je ovce nabitý, a jestli bouchne, tak si bacha dej. Je to tady paráda. Samozřejmě, kdo znáte Xmeny, ví, že to nejlepší přijde teprve teď, v tuto chvíli. Jsou to kluci, kteří už 47 let tady válčí na těch jevištích a jimi jsou Jarda Čvačara a Láďa Vyskočil! Goodbye, Pinkadilly, Paris.
rádi strky a rádi. Já tu čekám, podívej se na
přiváží. Vyskočila, už jste to tady slyšeli, minulej rok a předminulej, furt stejný. Johnny Cash a Chlast. Takže o tom zase, jak se včera s Jardou Čvančarou střískal, vám zaspívám v tuto chvíli. Čvančara, čvančara, pár